Poněvadž nakonec došla řada i na Libuši, aby nějakou hádanku zadala, zavolala k sobě knížete Vladomíra, rytíře Mizislava a vladyku Přemysla a řekla: udatní pánové, teď ode mě dostanete za úkol uhodnout hádanku, aby se ukázalo, kdo z vás je nejmoudřejší a nejrozumnější. Každému z vás tří věnuji dárek. Švestky z tohoto košíku, které jsem natrhala ve své zahradě. První z vás dostane půlku a jednu k tomu. Druhý opět polovinu a jednu k tomu. A třetí ještě jednou polovinu a tři k tomu. A pak bude košík prázdný. Řekněte mi, kolik švestek je v košíku teď? Kdyby nebylo jmen Libuše a Přemysl, těžko bychom ve zmíněném citátu hledali souvislost s knižnou Libuší, jaký známe především díky Jiráskovým starým pověstem českým a ilustracím Věnceslava Černého k ním, tedy jako mytickou matku národa i panovnické dynastie Přemyslovců, která v rozmáchle monumentálním gestu věští budoucí slávu Prahy. Kratochvilné vyprávění o Libuši, která dává svým nápadníkům početní úkoly a jež následně prázdný košík věnuje, cituji, oběma rytířům, kteří nemohli mít podíl na její lásce jako připomínku skončené známosti, od čehož prý pochází zvyk, že se o odmítnutém nápadníkovi až po naše dny říká, že dostal od své vyvolené košem, konec citátu, totiž pochází z pohádky Libusa, německého osvícenského spisovatele poslední třetiny 18. století Johanna Karla Augusta Muzea. Tento ve své době velice oblíbený text, součást většího souboru Volksmärchen der Deutschen, lidové pohádky Němců, velmi pádně ukazuje, že před několika staletími se bylo možné napříč literární tvorbou setkat s Libušemi, které hovořily rozličnými jazyky. Jen přelomu 18. a 19. století si můžeme kromě češtiny, a to včetně imitace staročeštiny v rukopisu Zelenohorském, uvést latinu a němčinu. Tyto jinojazyčné Libuše byly pak i jiné, co do látek a sižetů, níž vystupovaly, co do motivů, jež se s nimi spojovaly a konečně pak, jak se lze přesvědčit na ilustračním doprovodu, i co do jejich vizualizací. Všechna vyobrazení v prezentaci totiž skutečně zachycují Libuši, když to tak na první pohled nevypadá. Předmětem této přednášky by tak, vážení diváci, měly být otázky, odkud se vzaly tyto z našeho pohledu jiné Libuše. A samozřejmě také, kam zmizely a proč se nyní naše kolektivně sdílená představa knižny Libuše víceméně omezuje na Libuši majestátní, důstojnou a věštící. Přitom současná jednoznačná reprezentace Libuše jako věštkyně nemusí být na první pohled nikterak problematická. Vždyť v nejstarším zachycení zárodků pozdějších libušovských mýtů, takzvané Kristiánově legendě, sepsané s největší pravděpodobností na přelomu 10. a 11. století, vystupuje zatím bezejmenná hadačka, na níž se Čechové stížení morem obrátili se žádostí o dobrou radu a o věštecký výrok. Až Kosmas, jenž spíše než kroniku Čechů, Chronicon Bohemorum, zachycoval dějiny vládnoucí dynastie, tedy Přemyslovců, doplnil jména protagonistů. Z hadačky udělal kněžnu a pozornost soustředil na volbu Přemysla Oráče za knížete. Od roku 1541 až po 19. století určovalo podobu libušovského mýtu stvárnění v kronice české katolického kněze Václava Hájka z Libočan. Čtivý jazyk zajistil kronice čtenářskou oblibu, která přesáhla staletí. Překlady do latiny a němčiny pak umožnili šíření příběhu z českých dějin i mezi čtenáři, kteří neovládali češtinu. Výrazný zlom v recepci příběhu, který byl doposud všeobecně uznáván jako historicky věrný a pravdivý, přinesla až polovina 18. století a nástup osvícenského kritického dějepisectví. Zatímco Gelasius Dobner napadl pouze historicitu praotce Čecha, o generaci mladší František Martin Pelcel se zdráhal uvěřit v pravdivost celého konvolutu vyšehradských látek. Spochybněná autenticita příběhu o Libuši však umožnila jejich přesun z historiografie do beletrie,
do básnictví krásného písemnictví a dostupný překlad Hájkovy kroniky navíc usnadnil vstup látek do německojazyčné literatury. Jen pro ilustraci rostoucího zájmu o pověst, již roku 1779 uvedl Libuši do světa velké literatury filozof Johann Gottfried Herder. Pověst o volbě Přemysla za knížete zařadil do sbírky Volkslieder, lidové písně. Jeho skladba Die Fürstentafel, knížecí stolec, nebyla samozřejmě původní lidovou písní, nýbrž se jednalo o umělou báseň inspirovanou Hájkem, jednající o volbě Přemysla Oráče. O generaci dříve, než bratři Grimmové, sbíral a podle francouzského vzoru Charlese Perrolta upravoval pohádky nám již dobře známý Johann Karl August Musaeus do monumentálního pětislaskového díla lidových pohádek Němců. Neopomněl ani on zařadit Vyšehradskou kněžnu. Die Gründung Prags, tedy založení Prahy, tak se jmenuje rozsáhlé knižní drama romantika Klemence Brentána. Mytologizující díle je předveden konflikt mezi pohanstvím a křesťanstvím, které v dramatu reprezentuje byzantská dívka Trinitas. I u toho asistuje Libuše a její sestry. A konečně drama o Libuši napsal také největší rakouský dramatik 19. století Franz Grillparzer. V jeho tragédii Libusa se jedná o konflikt mezi patriarchátem a matriarchátem, mezi idylickou prehistorií a krvavou historií. Za pozornost jistě stojí, že v pesimistickém závěru je založení Prahy konotováno negativně. Jak hlásá Libuše, která co by reprezentantka starého řádu na konci hry umírá, cituji, a město si tu chcete zbudovat a nechat chcete zde ty zbožné chaty, kde každý člověk, jísa a syn a choť, byl bytost celá sobě postačící. Necelek už jen část mi chcete být, jakého z celku. Ten se městem zove a státem. Člověka on pohltí a místo dobra zla jen zisk svůj váží a podle prospěchu vám přiřkne cenu. Všichni tito spisovatelé, kteří více či méně patří do kánonu německojazyčné literatury a jejich díla jsou nadále vydávána, jsou ale v české kultuře, snad až na Herdra a jeho filozofické dílo neznámí. Do zapomnění však upadli i česko-němečtí spisovatelé, kteří zpracovávají látky z české mytologie, oslavovali svoji užší vlast. Podíl spisovatelů německého jazyka na literárním stvárnění české prehistorie zcela zmizel z historické paměti a tak je nyní jen expertům známo, že libretto ke Smetanově Libuši, tedy k české národní opeře par excellence, napsal Josef Vencik německy a Erwin Spindler je přeložil do češtiny. Není divu, na Smetanovo přání nebylo při premiéře opery Spindlerovo jméno vůbec uvedeno. Tento příklad však současně dokládá, že ve stvárnění libušovské látky v českém i německém jazyce je možné i přes mnohé bariéry nalézt podobnosti a průniky. Proto se v dalším čase zaměřím na stýkání, ale i potýkání Libuší v obou zemských jazycích Království českého. S ohledem na nejvýznamnější rozdíly mezi uchopením látky, jak estetickým, tak politickým, které nakonec vedly k definitivnímu rozchodu stvárnění mýtů v obou jazycích. Nejprve je však třeba ptát se po příčinách obliby české kněžny nejen u česko-německých literátů, ale i spisovatelů a básníků, kteří se, tak jako Herder, Musaeus či Brentáno, obraceli na čtenářskou obec v celoněmeckém horizontu. K tomu je třeba přesunout se do doby krátce po porážce Napoleona, kdy nejenže neexistovalo něco jako Česko, ale na mapě Evropy byste marně hledali i Německo. Cesta k formování národních států však po roce 1815 již byla otevřená. Filozof Johann Gottlieb Fichte hovořil o národní výchově Němců jako o jediné možnosti, jak ubránit zemi před francouzskými vojsky. Národní hnutí neoslovovalo jen Němce, ale i ostatní nestátní národy, jako Italy, Poláky a samozřejmě také Čechy, pro které by však v tuto dobu bylo relevantní německé označení Böhmen, tedy obyvatelé historického českého království, ne dosud Čechem, to jest mluvčí českého jazyka. Národní společenství hledala vlastní kořeny a nalezala je v lidové poezii, pohádkách, pověstech a samozřejmě také mytických postavách z vlastní prehistorie.
Jaké vlastně tedy mohla Libuše reprezentovat? Když pražský Němec Wolfgang Adolf Gerle v roku 1819 vydal dvojdílné Volksmärchen der Böhmen, lidové pohádky Čechů, narážka na muzea v titulu je více než zřejmá, pokusil se v pohádce Lidomír und Prinzessin Claribella od die Wunderquellen, Lidomír a princezna Claribella a nem zázračné prameny, o podivuhodnou syntézu bájných postav spjatých povětšinou se zeměmi Habsburské monarchie. Posuďte sami, když maďarský panovník Arpád hodlá táhnout do Grenady proti maorskému králi Almanzorovi, potřebuje pomoc prince Lidomíra, který ale žije pod ochranou Krakonošovou. Kouzlo, jimž jsou obehnány Krkonoše, je možné zrušit jedině s pomocí prstenu, který nosí kněžna Libuše. Mazaný skřet v Arpádových službách je vyslán do Čech, aby se prstenu zmocnil. Během lovu v okolí Vyšehradu stihne přelstít nejen Libuši, ale i polskou Vandu a uprchne na koni rytíře Rüdigera Rojánského. Například v muzeově a Gerlově tak můžeme demonstrovat dva odlišné přístupy k látce. Pro muzea představuje Libuše lidovou pohádku Němců, součást německých pověstí v širším slova smyslu. Gerle naopak osavil svou užší vlast, království české, respektive Habsburskou monarchii a její regionální mytické hrdiny. Avšak vlastně zde z Deutschen Vaterland, co Němcovou je vlastní, ptal se v patriotické básni z roku 1813 Ernst Moritz Arndt. Na začátku 19. století neexistovala dosud jednoznačná odpověď. Humanisté v 16. století oživili antický Tacitův popis Germánie. Podle něj by Čechy ležely na jejím okraji, na hranici se Sarmaty, tedy Poláky. Realizaci této zeměpisné představy tvořila Svatá říše římská, již rovněž humanisté doplnili o přívlastek národa německého. V 18. století se však jednalo pouze o formální svazek. Termín Německo, Deutschland, v sobě nesl význam identitotvorného pojmu, kolektivně sdílené, ale dosti vágní představy celku, již se dovolávali především preromantičtí básníci a spisovatelé. Ve všech těchto konceptech přitom představovali české země periferii německého prostoru, v němž se mísila německá a slovanská tradice. Díky tomu nabývaly české pověsti na atraktivitě v očích německých romantiků. Literární vědec Vladimír Macura konstatoval, že pověst o Libuši, cituji, pro německé tvůrce současně byla i látka exotická, odkazující k temnému bájnému podloží jiné, cizí, vzrušivě neznámé etnické prehistorie Německa. Pověst o Libuši nabízela prostě snění o zaniklém zlatém věku, hru nespoutané fantazie. Jak se tedy vlastně na české země pohlíželo v této době zvnějšku, tedy z celoněmecké perspektivy? Klemens Brentano vzpomínal v článku uveřejněném v pražském časopise Kronos na fantastické představy, jež choval o Čechách a o Praze. V nejranější mládí viděl jsem v jakési staré knize Evropu vyobrazenou jako panu v bohatém oděvu se všemi panovnickými odznaky. Přes jádra se jí táhl Rýn jako čestný řetěz, na němž jako zámek visí Frankfurt, mé rodiště, z něho však splývají Čechy jako klenot, lemovaný drahokamy. Jak však posléze přiznal, když Prahu navštívil, skutečnost jej poněkud zklamala. Proto proti pravdě postavil báseň. Magicko-mytickou Prahu, dramatu Die Gründung Prags. Taková atraktivita Libuše a českých zemí v německojazyčné literatuře, jakou vyjádřil Brentano, však netrvala věčně. Měšťana ovlivněného kulturou Biedermajeru, již romantizující líčení exotické země, kde si na hranicích Německa, Německa v úvozovkách, nemohlo uchvátit. Tím spíše, že pouto tohoto území s již konkrétnější představou německého státu se rozvolňovalo. V revolučním roce 1848 odmítl historik a politik František Palacký pozvání k přípravám všeněmeckého parlamentu ve Frankfurtu s vysvětlením, cituji, jsem Čech rodu slovanského i se vším tím nemnohým, co mám i co mohu, oddal jsem se zcela i navždy ve službu svému národu. Tento národ sice malý jest, ale odjakživa zvláštní a sám o sobě stávající.
Panovníci jeho účastnili se od věků ve svazku knížat německých. Národ ale sebe sám nikdy k národu německému nepočítal, aniž také od jiných povšecka století, kdy k němu byl počítán. Těmito slovy byl vlastně definován moderní český národ na základě jazyka, respektive slovanské etnicity, a postaven naroveň k německému národu. S totožněním Čechů se slovanskou etnicitou Palacký rovněž definitivně odmítl starší patrioticky orientovaný program tzv. Bohemismu, tedy integrační model, který se naopak snažil překonávat národnostní divergence a zájmy Čechů a Němců ve prospěch nadnárodního směřování. Přitom právě v rámci tohoto programu, tohoto diskurzu, byla postava Libuše využívána velice plodně. Si můžeme ukázat na několika příkladech. V roce 1779, to jest v témže roce, kdy Johann Gottfried Herder vydal sbírku lidových písní, napsal syn pražského lesmistra Karl Franz Wolfinger von Steinsberg hru Libuse, Herzogin in Böhmen, Libuše vévodkyně v Čechách. Toto drama, jež stojí u kolébky zpracování libušovské látky v česko-německé literatuře, bylo s velkým úspěchem uvedeno také v české verzi pod titulem Libuše, první kněžna a rekyně česká ve Vlastenském divadle, čili tzv. Poudě na Koňském trhu, alias Václavském náměstí. Tak jako bohemismu vyrostla během doby předbřeznové konkurence v podobě nacionalizace zemských etnik, vyrostla konkurence i této bohemistické Libuši, oslavující zemi, tedy Čechy. V roce 1818 byl nejvyššímu burgraví Františku Antonínu Kolovratovi zaslán zlomek údajné staročeské skladby s námětem Libuši na soudu, jenž o řadu desetiletí později obdržel dle místa nálezu název rukopis Zelenohorský a o další řadu desetiletí později byl definitivně prohlášen za falzu. Po smrti Josefa Dobrovského, který přijal předchozí nález rukopisu Králové dvorského, avšak pravost Libuši na soudu odmítal, bylo možné kolem obou rukopisů jako údajně nejstarší českojazyčné památky konstituovat moderní český národ, přičemž Libuše převzala roli jeho mytické matky. Jak vlastně vypadaly možnosti stvárnění libušovského mýtu na začátku 19. století? Libuše, mytická zakladatelka hlavního města Čech a dynastie Přemyslovců, představovala ideální příklad, na němž bylo možné demonstrovat ideu zemského patriotismu. Neexistovalo však dosud její kanonické, závazné, jediné stvárnění. Již zmíněný Steinsberg hodlal ve své hře Libuši a jejího manžela Přemysla představit jako příkladné vlastence. Šlachetný muži, vidět tě, naslouchat tvému vlasteneckému smýšlení, to je celý můj milý Přemysl, tvrdí ve hře Libuše. Jako osvícenský racionalista se však Steinsberg vysmíval Libušinu věštění. Podle režijních poznámek kněžna, cituji, předstírá vytržení a padá domdlo předstírajíc věštecké vytržení. Navzdory tomu se jednalo o zcela vážně míněnou hru oslavující českou zemi a její bohatou minulost. Pozdější filozof Bernard Bolzano si ještě jako gymnazista roku 1796 pro závěrečnou práci z latiny také vybral Libuši. V době ohrožení střední Evropy francouzskou armádou napsal litanii k zboštěné kněžně, která má chránit Čechy, jež sama stvořila. Cituji, o velká bohyně, protože mi byla dána možnost toto vyslovit. Velká pomoc vlasti, nad níž mi není nikdy nic dražšího. Velká pomoc vlasti, již si založila, o Libuše. Oba texty, jak Steinsbergův, tak Bolzánův, se tak řadí do širokého proudu vlasteneckých proklamací. Oba oslavují Čechy, tedy vlast obou autorů, avšak s pomocí dvou naprosto odlišných Libuší. Vladimír Macura hledaje klíčový rozdíl mezi německou a českou tradicí literárního zpracování pověsti o Libuši. Konstatoval, že německá literatura nabízela spisovatelům svobodu umělecké tvorby, hru nespoutané fantazie. Naopak česká kultura tendovala k patetickému, nehybnému vidění české kněžny. Takové patetické, nehybné vidění se ale prosazovalo velice pozvolna, až pod vlivem rukopisů.
Již před jejich nálezem ovšem mohla být libuše i v kultuře českého jazyka využita při rozličných vlastenecky orientovaných projektech. Zmiňme například lidovou hru Nová komedie o Libuši a dívčí vojně v Čechách Františka Vodceďálka ze Staré Vsi u Vysokého nad Jizerou z roku 1816. Tento lidový dramatik, jemuž u předchozí her za předlohu sloužil výhradně Starý zákon, se rozhodl po porážce Napoleona napsat poprvé hru se světským námětem a oslavit jí svou vlast a její minulost, k čemuž se výborně nabízela právě pověst o Libuši a dívčí válce. V době předbřeznové se stále silněji prosazovala česká národní idea, která byla odvozena od starobylosti české kultury. Místo plurality Libuší, které nesly odlišné významy s odlišnou podobou, jako byla opozice Steinsberg kontra Bolzano, se prosadil jediný model stvárnění Libuše jako patetické hrdinky českého národa. Německé a české Libuše se v této době odloučily. Josef Václav Frič tak označil v doslovu k dramatu Libušin soud z roku 1861 starší německojazyčná zpracování, zacituji, česko-německý škvár. Fričovým závazným pramenem ke stvárnění české prehistorie už byl výhradně rukopis Zelenhorský, z něhož konec konců do dramatu také převzal citáty domnělé staročeštiny. Fričova hra rychle upadla v zapomnění. Stále zjevnější tendence k patetizaci Libuše a rukopisů tak došla vrcholu až ve stavbě Národního divadla. A to bylo jak roku 1881, tak i na druhý pokus roku 1883 otevřeno čím jiným než premiérou Národní opery, samozřejmě jménem Libuše. Česko-německé literatuře nelze hovořit o obdobném vývoji. Rukopisy se staly symboly českojazyčné kultury a její tradice. Naopak německým spisovatelům zůstával jako pramen i nadále Václav Hájek z Libočan. Zpracování české prehistorie byla stále velmi vytrvalé spjata s myšlenkou zemského vlastenectví, respektive bohemismu. Když roku 1802 Josef Georg Meinert zamýšlel vydávat vlastenecký časopis, nenašel vhodnější titul nežli Libusa, Libuše. Neboť, jak vysvětloval v předmluvě, cituji, jedním z nejctihodnějších jmen, která věčně upomínají na povznesení lidu ze stavu divožství a která tedy mohou zahynout jedině s tímto lidem, je Libuše. Kdo se může chlubit, že je Čech, aniž by v mládí Libuši nepřísahal věrnost svých citů, jež poté jako muž toužil přeměnit poznání. O celých 40 let později začal Paul Alois Klár vydávat rovněž almanach, opět s titulem Libusa, který hlásal v podstatě totožný program. Čili z pozice českých Němců se za 40 let vůbec nic nezměnilo. Ovšem, mezi tím se výrazně proměnila míra akceptace tohoto programu ve společnosti. V roce 1828 byly zlomky z eposu Karla Egona Eberta Vlasta, v níž byla oslavována česká země, rovněž s pomocí motivů Libuše a dívčí války, uveřejňovány paralelně v němčině a v překladu Václava Hanky i v české verzi časopisu Vlasteneckého muzea, který řídil František Palacký. O 30 let později psal Josef Václav Frič o česko-německém škváru, který konkuroval českojazyčné pověsti o Libuši. V roce 1861 však Frič již kopal do mrtvoly. V roku 1860, tedy o pouhý rok dříve, totiž vyšla Klárova Libusa naposledy. Nejen česká, ale i německá společnost se nacionalizovala a hledala nové vzory v celoněmecké kultuře a mytologii, které již nepatřila Libuše, již se naplno zmocnila kultura českého jazyka. Za to však vrcholila popularita písně o Nibelungích. Bohemistická Libuše byla mrtvá, neboť mrtev byl celý bohemismus, z něhož byla odvozena. Josef Václav Frič a o 140 let později Vladimír Macura tvrdili v podstatě totéž, byť s odlišnými hodnotovými východisky. Libuše v německojazyčné literatuře je odlišná než česká Libuše, je nezávislá na konvenčním závazném kanonickém zpracování.
Vacura tento rozdíl konotoval pozitivně a hovořil o hře nespoutané fantazie. Frič naopak kritizoval česko-německý škvár jednající o Libuši a Přemyslovi, který, cituji, předvádí Libuši a Vlastu, jak házejí své tajné milence z Vyšehradu a Přemysl, jak zkoumá svou nastávající tím, že jí klade otázky z vyšší matematiky k rozluštění. Zápletka s matematickým příkladem ale nepochází od česko-německého spisovatele. Nýbrž, jak už víte, z Muzeovy pohádky. Frič ale zaměnil role. Není to přece Přemysl, ale Libuše, kdo své nápadníky podrobuje zkoušce. V tomto případě je tedy nutné přísně rozlišovat mezi německo-českými spisovateli, kteří pocházejí z českých zemí, a literáty, kteří z českých zemí nepocházejí. Ti, kteří neměli hlubší vztah k Čechám, přistupovali vcelku logicky k látce volněji, nevyprávěli primárně českou pověst, nepodávali zprávu o prehistorii Čech, ale naplňovali rámec, který látka nabízela vlastním, značně různorodým obsahem. A právě na tyto autory se také v prvé řadě vztahuje ona Macurova hra nespoutané fantazie. Česko-německá kultura byla oproti tomu silněji spjata s domácí tradicí. Rovněž v rámci bohemismu byl s pomocí knižny Libuše oslavován český národ, nikoli však jazykový, ale zemský. Takový účel současně předpokládal patetizaci této postavy, obdobnou, jaká je patrná v českojazyčném prostředí. Ve zprávě o umělecké výstavě roku 1824 se nepodepsaný recenzent neubránil zklamání z litografie Josefa Führicha Libusa z Gericht, Libušin soud. Cituji, nikde není vidět žádná urozená postava, dokonce i Libuše se podobá spíše tlusté matróně než kněžně. Vladykové vypadají hůř než Baškirové. Nepřijímáme námitku, že k tomu umělce donutili ohledy na pravdivost a správnost oděvu. Jeho základní povinností je spojovat pravdu a krásu. Teprve pak se stane umělcem. Libuše jako předmět úcty, lhostejnost jaké perspektivy by tedy neměla být spodobněna na základě představ o dávnověku. Nýbrž jako urozená postava. V tomto by se recenzent zcela shodl s názory J.V. Friče. Česko-německá literatura však stále nabízela podstatně bohatší škálu výrazových prostředků při stvárnění libušovské látky, nežli pouze a jedině patetizaci na základě rukopisu Zelenohorského, která zcela ovládla kulturu českého jazyka. První ročník vlasteneckého almanachu Libusa na rok 1842 otevíral povídka začínajícího herce českého i německého souboru Stavovského divadla Josefa Jiřího Kolára Libusa a Mississippi. Libuše na Mississippi. Později vyšla v češtině pod názvem Libuše v Americe. Kolár vypráví o skupině Čechů, kteří odjíždějí do Severní Ameriky a své nové území zabydlují s pomocí odvolávek na mýtus o osidlování Čech. Osadu pojmenují Nový Vyšehrad, dceru zesnulého organizátora přesídlení Klena, Čechoameričanku Boženu Moly, nazývají Libuší, a jejího manžela Přemysla. Kolár se k postavě kněžny Libuše vrátil, a sice o více než čtvrtstoletí později, nyní již z pozice uznávaného česky píšícího dramatika. U příležitosti slavnosti položení základních kamenů Národního divadla roku 1868 připravil alegorickou scénu Věždba Libušina. Slavnosti přihlíží muza dramatického umění, jež přivolá kněžnu Libuši, žádajíc, aby jí dala nahlédnout budoucnost divadla. Libuše nevěští toliko zdárné dokončení stavby, ale obdobnými slovy jako ve Smetanově opeře hovoří i o budoucnosti Čechů. Citát. O muzo spanilá, budoucnost nese lidskosti vínek Čechů v ústrety a chrám tvůj bude zdárně zveleben. Ba, Čechové již více nezahynou, jak nepřátelská ústa věštila. Čechové budou žíti, dlouho žíti, pro spásu svou a spásu Slávie. V obou případech se Kolár účastnil projektu hlasajících vlastenecký program. V prvním případě v rámci bohemismu, v druhém českého nacionalismu. Způsoby, jak bylo v těchto diskurzech a programech možné zacházet s postavou kněžny Libuše, však byly naprosto odlišné. Jak je patrné,
Hodnota a specifikum stvárnění Libušovského mýtu v česko-německé literatuře spočívá právě v mnohohlasí, v pluralitě, kdy může být česká kněžna současně představena jako hrdinka, ba polobohyně, vědma, milující manželka nebo lhářka. Stejně tak bylo možné hledat v rámci patriotického diskurzu nové, originální možnosti stvárnění látky, tak jako učinil Josef Jiří Kolár, jemuž česko-německé písemnictví v tomto ohledu nabízelo mnohem širší potenciál, nežli česká kultura úzce navázaná na kanonickou předlohu. Třeba že i v současnosti se můžeme setkat s libušovskými motivy v jinojazyčných kontextech, přinejmenším v podobě překladu. O tak rozsáhlé recepci, jaké se dočkala pověst o Libuši na sklonku 18. a v první polovině 19. století v německém prostředí již mluvit nelze. I když ta kněžna Libuše hovoří nyní takřka výhradně česky, není jistě od věci připomínat si, že podoba, kterou získala a příběhy, v níž vystupuje, se definitivně sformovaly teprve před zhruba 150 až 170 lety. A že kdesi v pozadí, zasutá prachem, leží i ona tolikrát zde připomínaná jinojazyčná cizí hra nespoutané fantazie, jak o ní hovořil Vladimír Macura. Děkuji vám za pozornost.